Já vás vítám u dalšího videa, dneska jsem tady sám a dneska vám chci ukázat vůbec neslavného youtubera Petra Daňka. Takovou malou reakci na něho, protože jako nebudu na něj zlej, budu dělat takové vtipky, ale kdyby se na to podíval Peťo, tak se tím moc omlouvám. Jo? Musím něco udělat pro svůj kanál, že jo? Já vám pustím hned první video, které se mi moc nelíbilo a hned ten nápis Peťovy hry s divným E nevypadá moc dobře. Ahoj, já jsem Peťa a tohle je moje první video. Jo, zapomněl jsem zmínit, že Petr Daněk, že ho znám a je to jeho pravomeno a nerad bych mu, aby se jmenoval na YouTube jako on praví. Video. Ukážu vám svůj pokojíček. Teď se ho chci trošku zeptat, Peťo, šlo něco z toho vidět? Ani náhodou. Dolů jsem vzel, protože tam byla věc, o které si dneska budeme povídat. Takže tu máme hry. A knížky. Osadníci z Katanu, ty hraju strašně rád. Dostihy a sásky ty přímo zbožňuju, lodě, hraju rád Monopoly, tak bum, jsou super hry a 4lístek hraju taky do. No, nevím, jestli takový lidi nebo kluci ve tvém věku si hrajou s 4listkem, ale je to tvé video. No, takže to je dnešní téma, pak tu máme gumičky, Pepíkové bratrové gumičky a nějaký kostýmy na karneval. Gumičky možná někteří neznáte. No a teď bych ho chtěl doplnit. Neznáte. Asi neznáte. Já jsem si sám s nimi hrál, když jsem byl malý. A prostě nevím, proč mě to bavilo. Možná je mám ještě doma. Nevím, zkusíme najít někde a ukážu. Jo, čau. Ale uvidíme. Většina věcí je tady od mého menšího bráchy a máme tady trošku bordel. Na to, že jsme dneska uklízeli. To je takový, že Pepí neuklízel, takže jeho věci... Jo, to známe. My jsme uklízeli, jenom já jsem uklízel, můj brácha neuklízel, jo. Jenom já, jeho věci jsou tady hnusně, že jo. Které nevím, kam patří, samozřejmě uklízení nejsou. Jo, to známe. No tak pro dnešek se s váma loučím, protože... Jo, já s tebou s tímhle videem taky. Ale Čau. A teď bych vám chtěl ukázat ještě jedno nejtrapnější video na světě. Peťovy schody. Všimněte si ty kytky v tenhle čas za jeho hlavou. Vypadá to jak topánek. Buď to udělal schválně, nebo prostě nevím. další kytku. Nevím, jestli jste si toho všimli, ale Peťa hrozně šeptá. Nevím, jak to říct, ale on hrozně šeptá. Slyšíte tam hlas jeho mamky, nebo tačky, nebo babičky, nevím koho, ale hrozně šeptá. Ona se jí stane dolů, takže... Jo, chápu, chápu, 53 sekundové video, no, není zrovna nejlepší. Zrovna když tam ukazujete kytky a jmenuje se to Peťové schody. Aplaus. Dobře, tak pro toto video to bude, vše a já se s váma loučím. Čau.